Nazdar, psychopati. A to je další díl a uvidíte nohy Monči. Bude to masakroidní. Pak uslyšíte názor vesmířanů a ještě se dozvíte, kdo volal záchranku, samozřejmě nevidíte Máju. A zda teda konečně Monča pochopila vážnost situace a odjela do nemocnice. Máju nevidíte, ale video sáky uvidíte. Na vás. Tak, píposové, ještě se dozvíte, zda při večerní kontrole se někdo dostal do Punkyho rezidence, protože all day byl pryč. Je tam ale teď, nebo není? Sleduj nás. Jo, dobře, Jirko, chválím tě. Já to dám. Já to dělám pomalý. Jo, tam v klidu, nespěchej. Dej si to nahoru. No tak ta pata je furt jakoby stejná, ne? No. Ukaž. Ty? Co? Uřezat. Motorovou pilou. Je to to? No. Tak, no je to horší asi trošku, Mončo. Jo. A ten bercový vzet máš ten na ty noze ještě? Jo. To máš, vytáhni to ještě malinko, vejš, tu. Ty kalhoty, prosím. Jenom jakým to je stylu. No. To není vidět, tam nemáš nic už, Mončo. Kde má ten bercový, ten to nemá? Nevím. To už nemáš? To jsi měl tady to? To má tady. To je na druhý noze? A myslíš, že bys mi to ještě ukázala, Mončo? Já už nic nevrátím. Až vyvrátíš ty dveře, tak já nový dělat nebudu. Nebudu. Jo, já tím říkám, nebudu dělat nový dveře. Jo. Co? Ukaž mi jenom prosím, že ten bercový vzhled, poslední věc a já půjdu, Mončo. Tady mám tam jednu vajnost, která ač si myslím, že úplně jako... A to má na druhý noze. Aleši, jo? To má na druhý noze. Můžeš teda pomoct, Liboro? Víš, jak ty zabudím, jak ty chodíš. Mončo, ty můžeš taky, ty jsi v letě vypadala tak? Že jsi byla prostě jo. Kočka, umytá, navoněná, namalovaná, ustrojená. Mončo, ty jsi byla top. Je to tak, Jirko? Pomíná, jak jsi vypadala. Pomůžete mě. Ale můžeš to zrátit, Mončo, ale musíš štít. Ale musíš štít hned. Ukaž jenom, Mončo, tu Jej nohu. Oni říkali, že to je amputace. Nech mi to být. Nevíme, Mončo, ale musíme to řešit. Ukaž nám to, ještě to poslední to. Jak to, jak jim to stalo? Je to sudná, maleši. Jo? Libora, jsi si to a já. Druhou nohu. Ukaž to. No. Mončo, nebudu ti zalhávat, já si myslím tady tu špičku, že ti prostě vemou, ale tu nohu ti zachrání, když tam půjdeš hned. Druhou nohu. Tu nemá, no a ten bercák tam má na druhý, jo? Mončo, ukážeš toto, Libor se si teda a já. Ale já si tam potřebuji dostat. Vidíš, že bys nechal Jirku, který vole by to... Ne, nebo dali sám. Dobře, tak si to uděj sám. Já si podařím tě ponosku. Ne, jo, podám, ale ne, počkej. Ne, ta ponosku je podřebuji. Ukážeš mi, Mončo, to prosím tu, jenom. Ukážeš mi to. No tak jestli tak mu to udělá Jirka, jestli to nezvládneš, kámo. Já jo. No tak jenom se pojďme na to, jak to vypadá. Ale druhou nohu potřebuju. No tak tam si jakoby klekni a ukáž nám to, ne? Ne, tak vidíš, že si nechce vyndat. Víš, ale to si nevyběrneš tu nohavici, stačí. No čekaj, to udělá. Mončo, vyběrni si jen tu nohavici, jak to vypadá. Můžeš poprosit? Jo, Jirka nemůže. Jirku, potom, prosím tě. No, jedině nic neudělá, jenom to vyhrne, prosím tě. Má to vyhrnout Jirka? Jo, Jirko, vyhrň to. Ukaž, jak to tam, jestli to tam ošetřoval. Drží? Jo. To bude bolet. Nebude, my se jenom podíváme, Mončo. Nevím, to si. Bolí to, Mončo? Jo. No, zvedni. Jo. Ještě malinko vejš, Jirko, ještě ho musí ochlupit. Tak zvedni to ještě, no pomalinku. To máš přilepený na tom? Proč jsi tam Mončo nedal ten bobas? Já jsem mi tam dal. Ty to máš přilepený s těma, no dobrý, stačí, to stačí. Ty to máš Mončo přilepený s tím, s těma kalhotama. Kdybys tam měl bobas, měl jsi tam dát bobas, Mončo, víš? Jo. Já jdu. Já jsme jí tam dávali. Patný. Ještě jsi mi to mazal, ty vole, pár mikrofony.
Mončo, nebudu ti nic nalhávat, nevypadá to dobře. Musíme to řešit co nejrychleji. Dejte do nemocnice, vemte! Co nejrychleji, Mončo. Mončo, co nejrychleji. Co nejrychleji to řešit. Až přijde záchranka, tak budeš už muset s nima odjet. To znamená, až se rozhodneš, Mončo, že jedeš, já to zavolám a ty s nima už odjedeš. Podívej se na mě. Nemusí se... Ona zaseká, že ne. Nemůže se, Mončo, volat každý den záchranka, aby se jezdili zbytečně, Mončo. Rozmyslíš si to ještě? Ne. Rozmyslíš si to? Mončo. Já tady mám čistý věci, ale nemůžeš tam být v tomhle stavu, musí být trošku víc střízlivá, Mončo. Tohle je moc, Mončo, to je moc. To je moc, Mončo. Ale ještě musí... Mamičko, vidíš to, dělám všechno možné pro to, abych ji dostal do nemocnice. Všechno dělám, co můžu. Aleši, no. Jsi starší jak ty. No. Můžu ti něco na to říct? No. Řekni, no. Já už to nebudu přemlouvat. Já... Chce umřít a umře. Mončo, dopadne to s tebou špatně. Nezlob se, říkám ti to. Známe se dlouho. Známe se dlouho. Chtěl jsem ti vždycky pomoct. Pokud to, Mončo, nebude se řešit, umřeš. Jo. A on ti říká dobře. Mamičce, mě, Liborosovi. Mě bys chybal. Dožosovi. Je po lidi. Svojemu synovi. Myslíš, že ne, Mončo? Myslíš, že ne? Svojemu synovi. Máš 4 děti. 4 děti máš. Já jdu, Mončo. Promyslíš to, já jdu. Díky, to. Chválím tě, čus. Pozdraví tu mámu. Čau. Čus, chlapa. Čau, Liboros. Nemůžeme, když nebudeš chtít. Čus. Spatný, ty, Giorgio, spatný, čau. Nevolej to, Liboros, už jo. Je to zbytečný, když nepojede. Tak, ty poslové. Toto je těžký hardcore masakr. Tvoj. Šílený stav. Šílenost. Jednu věno jsem tam prostě dal, ale ještě tady mám jedno, to je boušej. Praš nebo uhoď. Nezal jsem žádný brufény. To by tam do sebe dali a bolí to, má tam přilepený. Má to i na té druhé noze, tady ta noha, to... A ty vlastně toto už nerozchodí, Mončo. Zase tam zle. Zřejmě si chcete si vlastně ty cigarety. Ač jde prostě o život, tak jak říká Maruška, že je to prostě brutálně hamížná. A jsem se nezeptala ten vozej, to jsou nejvěci. Ty jo. Do auta vyposuje Monču. To je asi tak jako, že půjde Pedro s Itím jít do práce. Zas mi volají, ty vole. Přijde s námi, vole, Vajnos. To jako nic jiného bych nedělal, než bych mu vozil Vajnos. Každý den, everyday. V noci, přes den. Už můžu říct, že se rozjeli taky docela hrdickýma manévrama, že mi už začínají volat. Co děláš, přijde s Vajnos? Musíte, chlapi, trošičku jako vytáhnout svoje chapadla. Včera si myslím, že jste měli velkou fůl. Verzion oslavy, což stála, platil jsem tam asi přes 7 kg, s cígama 8 kg, panky mi dal kilo, takže musíme trošku jít při zemu. A ta vložka stála asi 600. Takže musíme trošku jít při zemi, že jo. To bych jako, ani musím jít do práce, že jo. Vyprostuje. Ten její stav je, to vážný, ale nikdo s ní prostě nehne. Nikdo s ní v žádném případě nehne. Tyjo. To je prostě masakros. Takže páni, aspoň jste to viděli, jak to vypadá. Jak to vypadá, páni, jestli to lidé. Musím tam ještě třeba díl, protože... Už mě to nebavilo, už mě tam nebylo ani vole od žaludku, dobře, když jsem to všechno viděl, ty hlasové. Je prostě masakros. Hlasové já možná budu hodný, budu dneska hodný, ale už jim to řeknu, že řeknu jim to, že už jako to tam nebudu říct každý den. Zalít tam nějaký, tak mi dám 2 Vajnosy, vesmíranu, vezmu to prostě kolem, ale řeknu chlapi, takhle prostě ne, jo? Takže máme tam stopping. Ježiši! Hele. Vidíš ho tam?
Tady šel přesně nic, já druhej. Já chtěl sám jenom ukázat toto. Mě tam teda aktuálně není, ale... A tam pak vzadu jsou všude samozřejmě stany, jo? Moment, to se řeknu teda vedrově, ať tam vydrží, ať ještě nikde scháním. Jsem tam prostě za 5 minut a budu tam prostě fakt jenom unout do tré, tady to máte a... Jak s tím důchodem Epiplosové, já už ho nemůžu nějakým způsobem dát do cechu, to je prostě jak to udělat. Jako ten je už tak špinavý, to už je moc, Monča, to je úplně, to už je, to není ani hardcore, to už je něco horšího. To je prostě vesmírný hardcore. No čus, prosím tě, takže já se otočím za váma, protože Monča do nemocnice nechce v žádném případě, ty nohy má na uřezání, kámo. Jo. Já jsem myslel, že už je tam byla. Ne, už tady byla dvakrát záchranka, ona vždycky řekla, že ne, teď tady úplně se válí po zemi, jsou to totální bercáky, je to ta nekroza, nebo jak se to jmenuje, ta gangréna, je to prostě v prdeli ty nohy, ona končí. Tady pokud by okamžitě nejela do nemocnice, tak prostě ona tady zemře, jo. Nic, ale já prostě... Kámo, nikdo s ní nehne, ona, kdyby si ji viděl, ona je v kávočku špinavá, pochcená, tam se válí po zemi, kámo. To ne, nikdo s ní nehne, byla tady dvakrát záchranka, tady klečeli před ní na kolenou. Ona se, kámo, na tebe takzvaně zvysoká na nějakého pedra, to samý i na mě, chápeš to, kámo? Hele, nic, já jsem teď rozjetej, tak prostě já vám hodím jenom dva vajnosy a musím už jet zase. Takže vám, jo, jsem tam za 5 minut, nikam nechoďte, jo? Jo, čas bude za autobus. Tak je zase nějaký pedrovole s popráškama nebo něco. Je za vás. A mám vás. Nemáš. Jak to? Dobré ráno. Tak nejsme. Dobré ráno. Hele, chlapi. Jinak první dotaz. Pamatujete si něco ze včera? No. Jo. Že jsem tě tady doprovázel, to víš? A ty víš, že jsem tady byl večer? Pitíčku? Jo, měl jsem od tebe dva zmeškaný hovory. Protože jsem tě scháněl, myslel jsem, že jsi na záchytce a dal jsem ti tu powerbanku. Ano. Tak hele, teď chlapi, já teď to stopnu a já vám ukážu tu nohu a vy mi řeknete, jo, vidíte to? Chlapi, než dojdu pro vajnost, tak každý na to řekne svůj názor. Dám vám všechny vajnosti, co tam mám. Mám tam asi 3 vajnosti, ale fakt se nemůže si mezi kámo každý den, fakt ne, ty vole. Musíme to. Jo, jo, dobro. Takže řekněte každý svůj názor. Možná jste asi v životě viděli nějaký omrzliny, viděli jste třeba u Monťáka a tak dále. Řekněte svůj názor a já jdu pro vajnosti, jo? Takže můj osobní názor je, že asi chce umřít. To je můj osobní názor. Dobře, bojí se amputace? Ano, je to na amputaci. Je, protože tohle je 100% gangréna. Ale jestli se jí to dostane dál, tak opravdu umře. Takže já bych jí doporučoval jenom z mý vlastní vůle, protože je to kamarádka, ať doháje, nebudu říkat to jiný slovo, ať prostě do té nemocnice dojde. Dobře, přijde o nohu, nebo tohleto, támhleto, ale bude žít? Ježíšku, že předušu, dvakrát teďka byla za sebou záchranka, policie všichni, zaměstnalo se s tím x lidí, ona se mi smála, jo. Hele, ono se také to utrhává, vidíš to? Musíte si nějak poradit. Všechno vám dám, co jsem tam měl, jo? Jo, dobrý. Takže já jsem to slyšel na amputaci a ještě můžeme říct, doktor, co si o tom myslí doktor? Myslíš vidět, doktore? Co si o to myslíš, doktore, ty? Co si o to myslíš? O té noze? No, není tak hrozný, jak to měl Monťák. Jo, to je horší. On to měl úplně celý modrý. Jo. Jo. Ale je to na počátku. Tady si holka nic neudělá, tak je v prdeli. A ne, co říkal jsi kom ty, že chce umřít. Ty tě v lihu v jednom kuse. Ale ona ještě i střízlivá, ona tam prostě nepůjde. Já jsem tam přelezil i střízlivou, když tam byla, prosil jsem ji, že jsem měl čistý věci. Ze začátku jsem byl i ochotný tam odvíst. Ale teď v tom stavu to prostě, ty vole, nemůžeš šáhnout ani rukou normálně, to je hrozný. To ty bercáky, to je prostě infekční, já nevím, co to je za, víš to? Na to umřel můj děda, na no. Bercový řeď. To je prodůstá nohou, měl to teda Jirka autobusák, ten si to léčí, tomu se to hojí.
Není střízlivá, vole, prostě. Ale ona je střízlivá, tak nechce jít, víš, takže. Ale ani pořádně není střízlivý. Ale byl jsem tam a byla fakt střízlivá, byla fakt střízlivá a rozumná a stejně nehneš. Ale protože se bojím o nohu, no. Takže můj názor je teda můj názor, že umře. Váš názor? To samý. To samý. Tak. Pokud si nic neudělá, tak... Chlapi, já jdu, kdyby něco hořelo, ale musíme trošičku, jo. Lítat ve vesmíru opatrně. Jinak on včera vám nedal ani toho Ruma. On prý přijde Ruma k Liborosovi. Já jsem to nepochopil. On odešel, zamknul to, nechal vás tam. Ty jsi pak odešel dřív. A Pedro tam ležel... Vidíš to, že já jsem odešel Pedro, dřív. I tím, že odešel dřív, možná tak o 3 hodiny dřív než ty. Ty jsi tam ležel u té brány na zemi. Panky tě vzal a ty jsi tam byl asi 2 nebo 3 hodiny u něj vevnitř. A potom si přijel 10 autobusem a já jsem tě tady potkal. No a já jsem z toho Ruma měl asi z těch 3 flašek, no. Jsem měl asi tak 3 loky. Důvod? 4. Důvod? No už jsem na sobě pocitoval. Jo takhle, já myslím, že, už... jako, že on to odnes to. Jo. Už jsem na sobě pocitoval, že bych odtamtud odešel. Pamatuješ si to teda, jak to teda probíhalo, jak jsem přijel? Ano. Pedro taky, jestli pamatuje? No. Jo, prosím tě, počkej, ještě ti něco dám, Pedro, vydrž. Jo, teda, jedny brejle ty tam ještě máš, u něj, takový menší. No, ano, ty měl včera na sobě. Ty tam jsou na tom stolečku, takže to ti pak vezmu výhledově, ale mám tady takový ještě brejle, ty si dal Punky mu a on říkal, že nechce. Chceš ty brejle? Jo, tyhle. Muchy, jo. No, nechceš? Ty, co jsi kupoval. Nechceš je? Mám je tady v tom tašce. Tak je třeba, nechám výhledově nějakou akci. Dobrý, takže chlapi, já jdu. Masařky. Já jdu, chlapi, masařáci. A co? Na zase? Jebej! Tentokrát jinak. On ti nedal ani do víno? Ne. Když tam, hele, abych nekecal, byly tam takový 3 nebo 4 bílý a 1 červený 100%. A 3 rumy. To tam byly, no. 3 rumy, ale vím. V té tašce byly, hele, 3 bílý a 1 červený 100%. Byli jsme jenom dva. Co, rumy? Jo. A jeden odnes Liborosovi. No já jsem z toho měl, říkám, no jo. 3-4 roky maximálně. Ale já jsem si myslel, že on jako by chtěl, že jste takový pohromadě. A já jsem zjistil, víš, co jsem třeba zjistil, že vlastně největší kámoši jste být dva, jenom. Rikouši nemá rád nikdo. A Punky je takový taky jako nic moc. To jsem zjistil včera. Že jako největší dva kámoši jste být dva, je to tak? Yeah, no. To jsem včera zjistil, protože Pedro mě řekl, a já jsem to kámo nevěděl, že nějakým způsobem já vždycky něco vymyslím, a vy mi to jako by se bojíte říct, no mi to řekněte, nemáme rádi Likvouše, nebude u nás. Víš jak, je potřeba, abyste mi to řekli, já taky nevím. Já už jsem zjistil, že Likvouše je poměrně dost vyčuraný. Jo, protože jak je u Pepka, já to řeknu. Víš jo, když já to vím taky. Jak je u Pepka. Tak je na výši. Já vím. Ale příště chlapi, když něco takový, tak mi to řekněte. A já teď dám, jak jsem tady dal Likvouše, vy jste na to koukali divně. Já jsem fakt nevěděl, že ho nemáte rádi. Fakt jsem to nevěděl. Hele, já jsem... No, mi to řekni, hele, psychopate, my ho nemáme rádi, nedávají sem stan. A je to raz, dva vyřešený, jo? Já příště, to řeknu na rovinu. No? Dřív byl Likvouše. No právě, já vím, že jste byli taky spolu ve stanu v pohodě, že jo? No. Jak ve stanu, tak pod mostem. Já vím právě, proto jsem to tak dělal. Změnil se, totálně se změnil. Chlapi, jedu, když něco, tak mi to znovu řekněte, jo? Jo. Jdeme okay. Tak to, co jsme teď navedli, v těch prasuchových skalách, a to zase, hele, mě jet Likvouš. Na tý lodi. Likvouš měl jet, on byl ožralý, tam ležel ve starém městečku, takže on nejel, protože my jsme se domluvili, buď ready. A já říkám, i Tikovi, můžeš jít a podívej se ten zážitek, jaký má, ještě tam byl stále majster. Nejlepší byla ta lodička, ještě jsme tomu... Já jsem mám radost, že jsi to ocenil, kámo. Ještě jsme tomu fakt? Kapitánovi zdravím, jestli to sleduje. Tomu Borec ne? Tomu Borec! Ještě jsme mu dávali napít Ruma nakonec. Jo! Jinak chlapi, už teda vím, že třeba kdyby byla příklad výprava, takže vy dva jste v pohodě, ale prostě Likvouš je špatný článek do tý. To by bylo... Nebylo to tam prostě to ono. Teď už asi ne, no. On se pak urazil na sloup. Dobro, já to vím a já jdu. Dalas! Tak, Pikosové, uvidíme, co tedy... Nevím, co si chtěl ani říct, jo. Ještě s těma chlapákama, já jsem fakt jako nevěděl,
baví mi to říct, ne? Toho nemáme rádi, toho nechceme, já už jsem pochopil, proč to nemáme rádi Likouš, jo? Moment, tady je nějaký vozidlo, které stojí úplně uprostřed silnice, to je vynikající. No, jak byl to takový zvláštní manévros, trošku mě to přijde volnit, ale prostě jsem neviděl jejich poměry a už jsem zjistil, že prostě Likouš tady nemá nikdo rád, protože je v bytě a je na výši a oni dva se mají rádi. S Pankym to je takový, asi taky se s ním nemají rádi, já se to jako nepo, já to už nechápu. Pankyš je tam pozval, pak si do zámku odešel za Ruma, pak jako se s ním, nevím jestli nebavil, ten odešel dřív, to se nepamatuje, ten se pak válel, už jsem z toho taky vyposlal, jo. Nic, jsou to prostě herci, nicméně máme 11, 4 na 12, teď se probouzej, protože byl takový rozespalej a zřejmě tam budou popíjet, budou se tam válet, musíme to omezit. Nicméně úplně závěr rozpí po sobě, jestli teda dneska mě nebudou ještě 150 milionů všichni herci bombardovat, kdo má telefon, samozřejmě to vypadá dobře. A nic nedělá ani takhle proto, aby ten její stav nějakým způsobem zvrátila. Berte to jako odstrašující příklad. Zřejmě Uno Duo. Snad není možný, Piposové. Děti mě říkali, že už nemá dobytý Fowen Halibros A. 2 hodiny a už mě opět prozvání. Co, mám ji odvez do nemocnice, Monču? No? Ano, co pak se děje? Ano? Je to zle. Jo. Jaký? Jo, no jo, no, to se nedá nic dělat. Přijdej. Ne, kámo, já jsem doma s mojí ženou a Aleškem. Jo? Dobrý, tak jo, ale vím o tom, jo? Já to nemám. No jo, hele, dobrý, vím o tom, jo? Já musím, jo, Anči, už jdu. Hele, tak mě seď, je bingos, čus. Je bingos, čus. Čus, pozdrav. Jo, budu pozdravovat. Jo, uvidíme, jestli bude dalas nebo nedalas. Teoreticky bych se šel pojádce ještě večer k Pankymu, ale uvidíme. Necháme to živnou výhledově. Poslední lok. Nech vyposle. Hryborociček A žádlí na Monču, ač je v tomto stavu. Jsem konzervován. Jedeme úklidos a rozvání mě Panky. Takže uvidíme, co se děje. Já jsem se tam chtěl původně stavit, ale možná před workem uvidíme. Já také. No, čus. Slyším. No, tak sedal jsem v sádru. Jo, ty jo. No. A jsi tam? Ano, moju. Jsi... No, nejsou, zatekl jsem s malinkým, jdeme ještě na procházku a takhle. A budeš tam, jo, večer, no, normálně. No, volám ti kvůli tomuhle, co s tím pejskem, já nevím, jestli s mamkou vyjde, každopádně bych tam psa chtěl. Jasně, hele, já jsem tam dneska byl, já jsem myslel, že tam dneska budeme uklízet a tak dále. Takže možná třeba bych se stavil... Promiň, já jsem půjde z mojovat. Já ne, jasně, to nespěchá. Hele, byl jsem tam všechno v pořádku, jo, takže možná třeba zítra, že bychom nějak něco tam začali uklízet a to se ještě domluvíme. Jo, jo, jo. Tak jo. A já bych chtěl toho pejska, já zkusím s tu mámu, ale ty bys věděl o nějaký pejskovi, nejlépe vlčák nebo tak. Jo, takhle, no tak to pak můžeme do budoucna vymyslet. Já myslel jako, že tam to jako bys chtěl zachránit, víš, tak no, jsem to... Mám právě, jo, to se domluvíme. Hele, nejsi dáme trošku do cajku, víš co, to nespěchá, ten plot všechno zabezpečíme, to je ready a jo? Jo. V kolik ty drak zhruba? Hele, nevím, nějak se domluvíme. Já mám ještě nějaký činnosti, jo. Takže třeba jestli do polku, dáme si vědět, jo? Tak, jo? Tak ale vem nějaký pytle, prosím tě. Jo, to bych vzal, to bych koupil. To se domluvíme, třeba teď skočíme do toho Uniho BT raz dva. Jo? Já už tam dneska začnu trošku uklízet. Jo, broš. Tak jo, chválím tě. Tak jo, čus, bus, autobus, trolejbus. Čus. Tak když si dáme to kafe, vole. Káves? No dneska ne, dneska jsem tam už byl a dneska ještě tady dělám s ženou na zahradě, takže dneska už ne.
No a kolik stojí, prosím tě, že ten, ta pičovina, co má Liboros, ten vaříš na plyn, kolik to stojí? Ty, jo, to nevím, ale jako on tam vařil, počkej, na čem on tam vařil? Na kamnech? Ne, on na vaříš právě, na plyn, víš, na bombičku se to malou. Těmi, jo. Stejný, protože to je lepší, než furt zatápět kam. Jo. Ty jo, nevím, kolik to může stát, člověče, teď fakt nevím, jestli 500, 700, nevím. No mě říká, že má fanoušku. On to má fanoušku, to má nějaký dražší tenkrát, ale takový ten obyčejný stojí asi míň. A si prý běžu do videa, že prý budu mít vaříš na hned, no. No to tak asi, to asi tak nefunguje, no. Úplně, no. Já vím, jeho to představuje bohužel válku. On si to představuje tak. Dneska mě zvolal, byl jsem tam, Monika, to je schnilý nohy, to je hotový. Ani tam nechoď vůbec, to je hotovo. Já jsem byl ráno, donesl jsem mu zbytek rumu, co bylo. No, to je hotovo. A donesl jsem mu ještě celý vajnos. Aha, tak jo, já jsem mu taky dal. Dobrý, hele, panky, nějak se spojíme zítra, jo? Já jdu ještě makat. Tak čus, bus, autobus, čus. Čus. Trojbus, čus. Tak mi po sobě dneska už nepojedu, ještě tady něco dodělám. A uvidíme zítra, zítra mám taky nějakou činnost. Ano. Ptáčkové krásně zpívají. S tím, že on to začne uklízet a všechno se uvidí výhodově. Zřejmě Uno Duo Tre už naposled. Herci. Víte, co to je? Pardonos. Píp. Tak mi posové teď mě posílá foto z Laďos. Opět tam stojí u Liborosečka a záchranka. Opět. Já jsem měl ten telefon má Anži vzít, jo? Tak já zkusím zavolat Marušce, že mě Maruška taky jakoby neprozvoní. A možná tam ani není. Opět. Vy jste tam opět přijeli jen tak jako... se podívat na Monču a děkujeme na shledanou, tak to už je, já už jako nemám ani slov. Já už nemám ani slov. Tyjo. No, ale... No, čo Maruško, zase tam je záchranka? Jo. Kdo to zavolal? Jo. Kdo to zavolal? Kdo? Libor. Ty se mu říkáš, že už to nevolá. A Monča jede s nima? To víš, že ne. Zasekla se a hotovka. Už odjeli, jo, záchranka? No už dávno odjeli, ale ona je tady. Jo, to bylo, a mě posílal kamarád ten, víš, Laďo z fotku. Prosím tě, já musím zítra asi Liborosovi ten telefon vzít mu kartu. Vždyť to není možný. On obtěžuje každý den, Maruško, každý den obtěžuje složky. Já jsem tam dneska byl, Monča tam ležela na zemi úplně hotová a... Já, Maruško, jsem úplně už to není možný takhle obtěžovat složky. Já musím, Maruško, prosím tě, nedobíjej mu telefon, Maruško, nedobíjej mu telefon. Ne. On má ještě dobitý telefon? Jo, ještě jo. Tak až se mu to vybije, už mu to nedobíjej, prosím tě, Maruško, jo, prosím tě o to. Jo. Jo, dobře, tak jo. A jinak tam je klid, jo, je tam klid, jo? Klid tam je? Jo, je, přišel bramborák. Jo, tak ho pozdravuj. Ať nevolej záchranku nikdo, prosím tě, Maruško, jo. Tak, děkuji. Jo. Tak jo. Děkuju, pa, čau. Jo, čau. Neby praskla palicí zévka, musím se takzvaně... půjdu pracovat. Volal jsem Marušce, já jsem to ještě nevypnul, moment, raz, dva. Opět panky, takže nevím, jestli... se tam něco stalo, někdo se tam voupal, nebo nevím. No, povídej. Ty budeš mi dneska cestu okolo ne, takhle? Ne. Co se děje? Na práce. A máš kabel navíc? Na půjčení na dva dny? Jaký kabel? Faninka nebo sláčkové. Nemám, kámo. Ne. Mám, jen mě prasknu. No, takže nemám. Mě faninka poslala novej a teď si tak za dva dny, že jo? Já si nemám levý telefon v tom případě. No, to měl taky jen teď jeden, ty jo. Takže to nevím. Nějak jedině koupit. Koupit jedině někde. No, tak to si klidně koupím sám, že jo? Když no. Prodaj, neprodaj, to nějak na objednávku, nebo v chodech nebo co? No, v mobilech to neprodaj.
mobilech. Dobrý, jo. Mobilech bude to stát kolem stovky ten kabel, kolem stovky to bude stát, ale já dneska už tam nepojedu. No, jo. Já nechci, já o tom nechci, jo, ne, nemám. Jo, prosím tě, zase si zavolali záchranku, zase tam byla záchranka, zase bude záchranka. Já se nevolal. Já vím, to zase volal Liboros, to je tak, jakoby, no nic, to už jsou malý věci. Dobrý, ale já se zítra nějak pozvu, jo? Ty panky, jo? Jo, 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 tak čus, jo, bude autobus, čus, čus, čus. Bude autobus, čus, čus, čus. Doufám, že to je vse. Tak, jo, se, byl jsem se dívat a ještě jeden kabel mám v autě. Tady mu zavolám, ale doufám, že už tam teda bude, bude to jenom únor, bylo to. No, tak jeden mám v autě, náhradní. Tak, C-čkovej. C-čkovej, no. No tak třeba, nevím, zítra, když budeš mít čas. No a ty už tam seš? Ne, ne, já jsem šel vejko pořád s malým. Dobrý, tak já tě zítra vezmu, budeš ho mít u mě, jo? Jo, super, děkuji. Jo, tak jo, čus, bude autobus, trojbus, čus, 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 čus. Takže zítra mu ho dám. Samozřejmě říkám, že to je vše, ale nikdo, nikdy člověk nikdy neví u herců. Ještě mi napadlo pivo své. Panky mu hodit kabel, kdyby něco mě mu zavolat. A zároveň tam provedu kontrolu, protože se pokládám, že dneska tam celý dej nebyl. Jo? Jinak dobro se školí a Monče nepůjdu. Jediné, co jsme tam viděli, že Monče tam bude buď to ležet asi vevnitř, nebo tam bude dát žimby, kávočku. Nebo rozdělně také bude v kávočku, takže z dálky to není vidět, jestli to je pootevřené nebo není. Já jen teda mu to dám do Bank Residence vlastně. Já mu teda zavolám, nevím, v kolik sem přijde, jo. A ani do sebe nedostával. Takže já to prostě mu dám. Špatný klíč? Dobře, jsem se vždycky taky nachytával. Jo, nikdo. Ani to úplně nevytlačil nic. Jo, takže mu to dám. Tam zavolám. Někdo si dávám.
Čus, kámo, hele, dám ti to tady dovnitř, teď jsem tady měl zkontrolovat, je to tady v pořádku a dám ti to tady, jak máš tu lampu, ten kabel na ten stoleček u postele, jo? Jo, jo, dobře. Máš tady kabel, ať to máš dobitý, kdyby se cokoliv dělo. Jinak, nikdo tady nebyl, je to v pořádku, jo? Dobrý, já budu tak do hoďky doma a začnu to skupit dovnitř, svíjak. Jo, jsem, máš to tady, jo? Dobrý, tak jo. Čus, čus. Čus. Tak, má to tady. Tak, a jde, doufujeme. Rumy. Tak. Tohle samozřejmě potřeba, aby měl dobitý foun, jo? Je to trošku jakoby vtipný, když si vezmete, že paleták neměl rád Pankyho, spíš nenáviděl a to tady obývá. A už se to jmenuje, musím to tak se přestříkat. Přestříkáme to sprejem. A tam dodám dvakrát. Tak. Jo, takže paráda, nikde se nedobývá. Myslím si, tady to je lavina a že už to, tady se to rozšířilo velice bystro, že je tady Panky a psychopat. Tak, i pivo se to dobře. Takže Piposové, zřejmě tento videosák už konečně má finish. Ale člověk nic neví. Ale klasicky řekneme únor o tré. A máme tady pauza na závěru. 10:15. A píš mi Panky. Někdo mi tu chodí kolem baráčku a nechci volat, abych nevyplašil. Píšu mu, chodí tam nutrie a kočka, fakt to jsou kroky člověka, nevím, zkusím pořádně poslechnout. Já mu píšu, yes, už to všichni vědí, že tam jsi a já to hlídám, tak to budou nutrie. Píše, asi zvířata, kámo, teďka jsem vyběhl ven s pepřákem a nikde nikdo. Sorá, že otravuju, snad to bude OK. Já píšu, jasan, to bude OK. Ber to, že jsi v lese, v bažinách a tam je plno živočichů. Zítra pokecáme, je bingo, se mu ještě teda můžu zavolat. Jako chápu, že to tam je jako psycho, tam chrápat. To jako... No? No čus, ale tam to budou ty zvířata, nutrie, tam může líst cokoliv za živočichy různý. Takže no, já si myslím, jo, hele, já to chápu, že tam se jakoby hnusně chrápe a že tady ty zvuky jsou hnusný. To já se dokážu představit, kámo. Je to psycho trošku, no. Ale to si zvykneš, no. No já už teď pomohu, tak jsem trošku uklízen tady, tam nespím. Jo, jo, ale zítra se nějak stavím, já nevím třeba do půlku nebo něco, já ti cinknu a jo, co máš plánu zítra? Zítra, jestli mojí bude mamka v práci, teda mamka od mojí bude v práci, no. Tak půlku k ní dopoledne ráno, a když ne, tak budu tady. No nic, tak sami vědět, třeba od půlku, to se staví, pokecáme a to, jo? Ale kdyby něco vole, je bingos, čus bus, autobus, trojbus, čus. Jo, takže jsem ho trošičku uklidil, ale jako to chápu, že to tam jako není úplně příjemný, že ještě víte, pokud tam je a kdo víc se tam všechno odehrálo, Piposové. Zítra pokračujeme u nás.